To, že výstavba Národního divadla byla z nemalé části financovaná pomocí darů tehdejších občanů, je dnes obecně známý fakt. Umíte si ale představit, že by stát s tímto vědomím budovu Národního divadla prodal do soukromých rukou? Jde o čistě hypotetickou otázku, protože se to s největší pravděpodobností nestane. Některé skutečnosti ale ukazují, že i dary, které byly dany národu, může tento osud potkat. Příběh, o kterém vám teďka řeknu, není o Národním divadle. Započal ve zhruba 2 hodiny vzdáleném městě. V Náchodě. Místní muzeum v 90. letech minulého století získalo neobvyklý mecenářský dar. Sestry Ivona a Dagmar Tlaskalovy mu věnovali konkrétně 2 domy a okolo 60 uměleckých děl. To vše v celkové tehdejší hodnotě zhruba 2 miliony korun. Dům na Broumovsku měl muzeu sloužit k prodeji, aby ze získaných peněz alespoň částečně mohlo financovat rekonstrukci domu na Náchodské Purkyňově ulici. Tam následně měla být vystavena zmíněná díla. Když okresní muzeum Náchod, dnes známé pod názvem Muzeum Náchodska, dary přijímalo, mluvilo o nich jako o nezištném a ušlechtilém mecenářském konání ku prospěchu muzea, města Náchoda a okolí. Vedení totiž tehdy schánělo nové prostory a dar se nabízel jako vhodné řešení. Stejně tak se myšlenka pomoct Náchodskému muzeu zamlouvala i oběma sestrám. Ty k městu pojí rodinná historie. Náchod byl naším rodištěm a místem, kde žili naši předci. Dům má historii a byl po dlouhá léta majetkem naší rodiny. Po smrti naší maminky jsme se proto rozhodli, že naším darem pomůžeme národu. A jelikož ani jedna nemáme potomky, tak zároveň zachováme náš rodinný odkaz. Vysvětluje dnes Ivona Tláskalová, proč se na místo prodeje a možnosti si finančně přilepšit, rozhodli dům darovat. Nemovitosti byly původně součástí dědictví, které jim zanechali jejich rodiče. Konkrétně dům na Purkyňově ulici, který měl sloužit jako výstavní prostory, dostala sestra Dagmar, která ho také následně darovala okresnímu muzeu Náchod. Rozhodla se k tomu společně se sestrou Ivonou. Ta se na daru podílela především myšlenkově a finančně, ať už šlo o poplatky spojené s právními službami nebo o výrobu uměleckých děl pro chystanou trvalou expozici. Muzeum tehdy za převod daru neplatilo ani korunu. Informace o darovaném domě tehdy proběhly i lokálním tiskem. Neobvyklý dar okresnímu muzeu v Náchodě zněl jeden z dobových titulků. Sestry obdržely řadu děkovných dopisů, jak z Náchoda, tak třeba i z Ministerstva kultury. Zájem muzea a jeho pozitivní přístup k myšlence vytvořit v darovaném domě stálou expozici motivoval sestry natolik, že vytvořili i zmíněná umělecká díla. Během let 1995 až 2000 proto vznikla série uměleckých prací vytvořených lokálními umělci. Svůj společný kulturní projekt ale už nikdy nedostali možnost dokončit a jejich díla ležela přes 20 let schovaná v depozitářích. K tomu se ale dostanu za chvíli. Poté, co byly podepsány darovací smlouvy a sestry Tláskalovy nashromáždily veškeré dary, muzeum v zápětí získalo jiné prostory přímo v centru města. Dům darovaný mecenáškami byl navíc ve špatném technickém stavu a celková rekonstrukce podle tehdejších výpočtů vyšla zhruba na 5 milionů korun, takže bylo údajně lepší využít nové prostory na náměstí bez potřeby rekonstrukce. O pár let později pak muzeum získalo další lukrativní prostory pro muzejní účely v centru města. A to historickou budovu staré radnice, což znamenalo definitivní zapečetění letitého snažení sester Tláskalových. Darovaná díla byla uložena do depozitářů a dům na Purkyňově ulici zůstal stranou až do roku 2009. V tom roce ho kraj prodal do soukromých rukou a to i přes smluvní podmínku, že dům nikdy prodán nebude. K tomu došlo bez jakékoliv mediální pozornosti, ani samotné sestry Tláskalovy o záměru dům prodat nikdo neinformoval. Ty se o tom dozvěděli až díky své známé, která projížděla kolem a viděla, že se v domě staví. V současnosti v domě sídlí soukromá galerie Nola. Možná se ptáte, co se stalo s darovaným uměním. Obrazy, dřevořezby, vitráže, sochy, gobeliny či umělecké lustry, to všechno bylo i nadále uloženo v depozitářích. A pravděpodobně o tom mnoho náchodských občanů ani nevědělo. A vy jste věděl, že sestry Tláskalovy dali místnímu muzeu dům a řadu uměleckých děl? Ne? Myslím, že řada místních taky ne. To se změnilo poté, když jsme z redakcí Hlídací pes zpracovali a zveřejnili příběh, který jste právě slyšeli. Současné vedení muzea na naše informace zareagovalo tak, že na přelomu roku uspořádalo 2měsíční výstavu s názvem Náchod dostal dar. Mecenářské dary Ivony a Dagmar Tláskalových. Bylo to vůbec poprvé, co díla mohla veřejnost vidět na vlastní oči a dozvědět se tak o mecenářském a životním příběhu sester Tláskalových. Tahle výstava vznikla díky článkům Hlídacího psa. Ani tak ale nejde o příběh s jednoznačně dobrým koncem.
Ivona Tláskalová se podle informací Hlídací pes výstavy nezúčastnila. A to jak ze zdravotních důvodů, tak kvůli tomu, že provedení výstavy neodpovídá původnímu záměru dárky. Část sbírky pak leží nadále v depozitářích bez vyhlídky na vystavení. K tomu všemu se navíc již vystavení darovaných předmětů nedožila starší sestra Dagmar. Přesto, když mi paní Ivona Tláskalová svůj příběh vyprávěla ve svém malém bytě na okraji Mladé Boleslavy, vyjádřila svou lítost nad osudem daru jednou konkrétní větou. Národ dostal dar, ale neví o tom. Tak teď už to ví.